Zdravíčko, já jsem pro vás natočil takové dvouminutové průletové video, takže teď budu 2 minuty mlčet a nechám vás, ať si to užijete a pak se vám ozvu. Dobré, ne? Viděli jste průlet mou. Tady je trapka. Mou zatím nad mou krajinou. A mám v plánu, jak se to bude rozvíjet, tak točit další verze, až přibudou nějaké stavby. A tady je teda má pokusná mob-trapka. A jak vidíte, příšeráci padají, rodí se, úspěšně padají dolů. A zajímavá je tím, že je do ní vidět a přesto je v ní tma. To je totiž takový trik. Musí nějaké half bloky, kde mám krafťák. Já jsem tu někde, teď jsem u něj stál, ne? Nebo ho mám dole někde, aha, asi dole. Spadnu, zabiju se, tady někde. Tvíha, nemám. Tak moment, já musím sehnat crafting table. Nemám dřevo, vyrobím si ho, nemám ho u sebe. Ne, někde jsem ho nechal, zajímavé. Dobře, tak já si tady ještě vyrobím krafťák, protože potřebuji na demonstraci, potřebuji nějaké half bloky. Takže si uděláme dřevko. Crafting table. A nemám ani pískovec. Haha. Tak si neudělám bloky dřevěné. Jsem nevybaven. Tak si uděláme, že v bloku bude stačit. Tak. A teď, když si tu postavím, jestli mi to vyjde, teda. Teď je noc, co? To stejně nebude moc poznat, kolik teď je světla. Světlo je tady. 15. On tvrdí, že 15, přestože je noc. Dobře. Tak jo. Takže postavím tady takovouhle místnostku. Řekněme. Aha. Není moc čeho. Takhle a dáme tomu nějakou střechu. Tak. Teď je tady světlo light 14, sky 14 blok.
Když tu dám half block, pořád je tu, že jo, 14. Když dám nad něj celý blok, tak je tu 0. Jo, tu mám torčku pro to. Aha, to je blbost, co? To jsem si moc nepomohl. Ale budíš, dáme si tu, aby to jakože svítilo sem, dáme tu torčky. Teď je tu tím pádem světlo 10 z těch torček. Ještě to udělám jinak, dáme tady, dám si tu blok a na něj, no, to neudělám, co? Achich, achich, to jsem si to zase vykombinoval. Ale stačí i tak. Je tu díra, přesto je tu světlo 0. Jo, protože ten half blok se bere prostě jakoby z hlediska světla jako celý blok. Je to taková vlastnost half bloku. Takže teoreticky, když tu normálně jsou dva bloky, tak by tu stačilo dát dva half bloky, ten druhý nemám jak teď tam umístit do té poloviční výšky, ale zase jo, teď je, zase je to tma 0, ukazuje Minecraft. Takže pomocí těch half bloků se dá vlastně tvářit, že to jsou celé bloky, aspoň tedy z hlediska světla. Takže celé vnější stěny toho té mobtrapky jsou z half bloků a tím pádem je dovnitř vidět. Já nemám, aha, nemám ten forge, abych tam zoomnul. Takže chodí tam panduláci, jak je vidět, občas padnou a padají tamhle dolů. Je jich tu docela dost, jako stačí to. Není to super výkonné, ale je to slušné. Uvnitř je teda v zásadě tma, akorát teď je tam nedořešené, že jo, tady vypadávají a tudy proniká světlo dovnitř. Takže kdybych tam chtěl ještě lepší tmu a tím by se trošku zvýšil výkon, tak bych ještě musel ten rukáv protáhnout dál níž, aby světlo muselo delší cestu urazit dovnitř a tím pádem více zesláblo. S každou kostkou slábne o jednu úroveň a začíná sluneční světlo, má úroveň 15, takže teoreticky, kdybych tu dal 15 kostek dlouhý rukáv, tak to světlo musí začínat až ze spoda a jít nahoru těch 15 kostek, to znamená nahoře už by mělo nulu s jistotou. Tady je teda 8x8 plošina, všude kolem jsou ty dřevěné, jo, tyčky, pak se tam ještě podíváme, dám si peaceful a půjdeme se tam podívat a touhle škvírou padají dolů. Padají sem, kam si slezem a podíváme se na výsledky. Dopadovou plochu mám malou, potřebovalo by asi ještě o jeden, aspoň o jednu kostku, jo, rozšířit. Jak víte, tady teď některé ty příšery nedopadnou dovnitř, ale dopadnou na tu hranu. Tady pak zůstávají věci na těch hranách, kde se nespracují správně. Takže tady by to ještě mělo být o jedno celé o jedno širší. Možná bude mít štěstí, někdo spadne. Je tam pavouk vidět, ale tím nepadá. No a když to nechám běžet celou noc, celou lidskou noc, ne Minecraftovou, takže 8 hodin, co spím, nechám běžet počítač a zůstanu stát tam těch 24 kostek daleko od okraje tady té plošiny, na které se mají rodit, tak se mi nazbírá zhruba toto. Že by to teď nemělo zvuk, mám podezření, že to teď nebylo slyšet, že jo. A jo, už tam jezdí vozík, tak mám jenom slumené. Je tu teda 1, 2, 3, 4, asi 5 steků střelného prachu, o který mi jde, ze kterého chci dělat TNTčka, abych mohl odstřelit skály v okolí mojí kopule a tak jí dal vyniknout, chci, aby stála v ploše. Takže tím pádem za jednu noc mám na jedno TNTčko je právě potřeba 5 střelného prachu, takže já mám 5 steků střelného prachu, to znamená 5 steků TNT, teda jeden stek TNT z toho můžu vyrobit, když tu jednu noc postojím. Ze zvláštností pak tu je 8 perel, protože tam padají endermeni, protože tam není splachování vodou, takže se neteleportují a padají úspěšně. Rudit, lahvička a světlitový prášek, ty jsou z čarodejnic, které tam teda taky umírají, jak je vidět. Zbytek klasika. Budu mít docela zdroj na zhnilé maso, jo, a ten cukr taky. Na zhnilé maso, které můžu vyobchodovat z vesničany případně, jo, dostatek vláken, kostina, hnojiva a tak, ale mě jde primárně teda o ten střelný prach. Takže výkon tady z jedné takové je slušný, kdybych postavil další, tady, další, tady, měl bych teoreticky 4x větší výkon.
Limit na příšeráky je 70, že jich může být naživu naraz. Tam jich evidentně 70 není, takže je ještě rezerva, abych další podobný počet byl v té druhé, třetí či čtvrté podobné trapce. Ale zatím to stavět nebudu, ta jedna má zatím dostatečný výkon, já nespěchám, klidně si tuto noc postojím a získám teda věci. Jak slyšíte, tak tam jezdí vozík, je to klasická princip stromofarma. Jezdí tam vozík pod podlahou a s hoprem a všechno to sbírá. Tady jsou potom hopry, do kterých to vyhazuje a ty to vedou dál až do té bedny. Klasika v celku. Takže když to teď budu chtít o jedna rozšířit, když jsem zjistil, že mi padají na ty hrany, tak budu muset předělat i ty koleje. Takže a dívám se, že tím pádem v podstatě všechny. Tady tohle musím posunout celé na kraj a tady každou tu smyčku udělat o jednu delší. A tady vlastně taky to celé ještě rozšíří, takže budu muset posunout hopry a násypky, myslím česky. Teď mi popadaly asi i ty kostky, ale budu to mít na zavření. Takže to zatím kašlu taky nějaké posouvání. To, že teda se mi, že plýtvám částečně tím, že padají na ty hrany, to mě zatím tak až netankuje. Takže to by byl v podstatě výsledek zatím té mobtrapky. Myslím, že ji v celku můžu doporučit. Není třeba žádné redstone, celé to je založeno na tom, že ti mobové padají sami. Takže ještě se tam zajdem teď podívat. Dáme si to na peaceful, ať se tam dá vlézt. I když to by šlo i opačně, protože když jsem tam, tak oni se můžou rodit až 24 kostek daleko, takže vlastně se mi tam žádní nerodí, když bych byl uvnitř. Tak, pojďme. Dnešní díl je v plánu být docela dlouhý. Nevím, jak dlouhý, ale uvidíme, protože teda jedna věc je získat střelný prach na tu úpravu krajiny. A další projekt, který mám rozjetý, je, že se půjdeme na výlet do toho podvodního chrámu, kde jsou takoví ti zvláštní bosové. Objevilo se to ve verzi 1.8, takže je to relativně nové, ještě jsem tam nikdy osobně nebyl. A na to, aby se tam dalo úspěšně jít, tak to chce ideálně lektvar na dýchání pod vodou. A na lektvar na dýchání pod vodou je třeba chytit pufferfish, nafoukovací rybu, takovou tu fugu s ostnama. A chytit rybařením, takže si dneska povíme něco o rybaření a probereme si taky automatickou farmu na ryby. Takže když to tady teď ťuknu, tak takhle to vypadá uvnitř. Jo, logicky můžeme se podívat, teď je den a jak vidíte, tady je světlo nula. Jo, něco tu proniká, ještě když se budeme blížit teďka tady k té prokopnuté části, tak ten nula blok, jo, tady je 3, 4, 6, 5, 4, 3, 2, 1 zase, jo, takže je tu dobrá tma. Myslím, že tady právě ale bude nějaká, a jo, taky nulu tu mají, tak to je slušně zavřené, tak to tu neproniká ze spoda. Jestli to dobře chápu, nebo to je ta 6, 9, 10, jo, to je zase ten sky údaj, takže tady ještě pořád je dost světla, jestli to chápu dobře. Ten ochoz tu je proto, že ti mobové, když se tu zrodí, nebo se můžou zrodit i tady na té hraně, tak ten jejich detektor, jo, pad detektor, jak jsme si minule ukazovali, ta cesta, kterou oni vytvářejí, tak to funguje nějak tak, že oni náhodně si vyberou nějakou kostku v okolí a když uznají za vhodné, tak se na ní přesunou. Takže já chci, aby když jsou tady, tak aby si náhodně mohli vybrat kostku třeba tady, na některou na tom ochozu a tím pádem se vydají na ochoz, tudíž přes tu díru, kterou nevidí, protože tam jsou zase, jak jsme si minule říkali, tam jsou ty dvířka, které oni vnímají, jako by byly průchozí. Takže proto je to ten ochoz, aby měli vlastně nějakou kostku, na kterou si můžou zvolit jako cíl. Jo, kdyby tu nebyl, tak oni nemají důvod jít do té škvíry, museli by se trefit zrovna do té škvíry. Takhle mají větší šanci, že je tu víc těch kostek, které si můžou zvolit a které znamenají, že když na ně půjdou, tak spadnou dolů. Asi tak nějak. Co, já mám tak plno, že už ty halvloky nevemu, jo? Tak se zbavíme třeba těch vláken. Vlastně, aha, když se jich zbavím šikovně, pozdě, co? Bych na ně potřeboval jít dovnitř, no to je jedno, plaken je dost. Takže takto zase to tu zavřu.
Takže to by byla obtrapka. A teď jsem málem, že jo, spadnul. Ještě bych si skočil, ať se efektně pobavíme. Myslíte, že to vychází dobře? Mohlo by, ne? Ještě tak se zabiju. Tak hopla. Těsně, těsně. Vyšlo. No, dobrý. Tak. No a teď si pojďme povědět něco o rybaření předtím, než začnu stavět AFK Fish Farm, se to jmenuje. K tomu ovšem musím přeběhnout do kreativního režimu, kde mám připravenou zase učebnu. Tak, vítejte v rybářské učebně. Povíme si něco o rybaření, protože jsme pro začátečníky a ještě jsem o rybaření vůbec nemluvil, tak pojďme rybařit. Vyrobíte si rybářský prut. Rybářský prut se vyrábí podobně jako luk, myslím, že tři tyčky a vlákno. Nemýlím-li se, snad je to tak. Takže levná záležitost. Pravým tlačítkem se nahodí do libovolné vody. Stačí i jedna jediná kostka. Na velikosti nezáleží. A teď se čeká, až zabere. Až zabere, tak se objeví nejprve taková jakoby brázda bublinek, která se blíží k tomu splávku. Nebo policajt se tomu u nás říká, nevím, jak to máte v Čechách třeba. A když ten splávek klesne dolů, jakože ho zabrala, teďka klesá, ale falešně. To není ono, toto je jakoby chyba hry, že to takhle divně se chová. Ale až přijdou ty bublinky a splávek klesne, tak je třeba zase pravým kliknout, přesně ve chvíli, kdy to klesne a něco se uloví. Trvá to 5 až 45 sekund, náhodně už jede, teď pozor, a teď, jo, kliknul jsem a vytáhl jsem tuhle rybu. Syrová ryba vyskočila, viděli jste ji snad letět, jestli ne, vraťte si video. Takže to je jednoduše rybaření. Co se dá ulovit? Dají se ulovit 4 druhy ryb, nebo poklad, nebo odpadky. 3 kategorie, ryba, poklad, odpadky. Pravděpodobnosti jsou takové, že z 85%, je to tak? 85%, ano. Z 85% chytíte některou z těch 4 ryb. Zbývá 15%. Z 10% chytíte odpad a z 5% chytíte poklad. Štěká nám tu Amina. Dá se to ovlivnit, existují dva enchanty, které se dají na prut nahodit. Nevím, jak jsou česky. Jedno z nich je lure. Možná, když najdeme, to bude kniha, ne? S enchantama, jo. A tady někde souboj, obrana, lehkospírka, obrana proti ohni, výbuchu, střelám, deep strider, trny. To bude na konci. Návnada. Návnada je enchant, kouzlo, které jakoby snižuje tu dobu, po kterou čekáte, než vám zabere. Takže to pak trvá kratší dobu. Každý ten level to zkracuje o nějaké procenta, myslím, nevím, jo, návnada 1, 2, 3, čili návnada 3 to zkrátí o nejvíc. A pak je to rybářské štěstí, zase 3 úrovně, a to zvyšuje pravděpodobnost, že chytíte ten poklad. Ovšem oba dva ty kouzla, díval jsem se do tabulek a jako ta pravděpodobnost není extra, nemění to nějak výrazně. Myslím si, že já jsem usoudil, že je to vcelku zbytečné, stačí mi obyčejný neokouzlený prut a hotovo. Tolik tedy k rybaření. Jo, ještě ta úspěšnost, nebo jak to říct, ta četnost, jakou berou, je vyšší, když ta voda vidí na oblohu, není nad ní žádná kostka, nebo takhle je osvětlená, může tam být sklo, ale nemůže tam být třeba už listí, to už nepropouští světlo správně, ale sklo tam může být, ale jde o světlo, musí vidět na oblohu, na světlem, řekněme. A pak se ještě zvyšuje úspěšnost, když prší. Takže když lovíte ne v místnosti a venku prší, tak by to mělo jít rychleji. No a teď je to, na co jsem se teď strašně těšil, totiž velké vysvětlování, hele, co to mám nachystané, velké vysvětlování, jak to zautomatizovat. Říká se tomu AFK Fish Farm,
AFK je Away from Keyboard, čili pryč od klávesnice, jakože to je farma, která běží a nemusíte u toho stát, můžete být mimo klávesnici. A je to jako hodně chytré a využívá to některé zajímavé finty a pochopil jsem to teprve asi předevčírem. Věděl jsem o tom dlouhou dobu, díval jsem se na videa, zkoumal jsem to, googlil jsem a furt jsem nechápal, protože nikdo to pořádně nevysvětlil samozřejmě, jenom já pořádně vysvětluju, tak jsem to prostě nebyl, jsem furt to schopen pochopit. Až teď konečně jedno video, kde se zmínili o jedné drobnosti, ze které jsem to pak všechno už najednou, jako by mi to došlo a celé jsem to odvodil a pochopil. Takže jsem ze sebe nadšen a mám hned tu snahu podělit se s vámi o to, jak jsem to všechno pochopil. Takže základní princip, jak ta farma funguje, je, že zmáčknete pravý knoflík na myši, necháte ho zamáčklý a jdete pryč. Což když udělám jenom takhle, tak to prostě furt nahazuje a zase, protože když nahodím jedním klikem, tak druhým klikem to zase stáhnu. Jedním klikem nahodím, druhým klikem zruším. Takže když to držím zmáčkle trvale, právě tlačítko, tak pořád nahazuju a zase stahuju ten, jo, tu udící, což je na houbu. Funguje to jakkoliv, můžu nahazovat do vzduchu, do země, jo, nemá to vliv, jestli voda nebo cokoliv. Takže tudy cesta nevede. Ale chytří lidé přišli na to, že železné dveře. Železné dveře se nedají otvírat ručně, jak známo. Jo, nejde otevřít. Musí se otvírat redstonem, páčkou, tlačítkem. Jo, mimochodem, takhle to nevyteče, protože ty dveře to drží tou hranou pořád ještě, jakoby. Takže dveře nejdou. Když na ně kliknete pravým, tak nic nedělají. Ale co je zajímavé, jak vidíte z té animace, tak ono to, jo, když kliknu do vzduchu, tak to neudělá nic, ale když kliknu na dveře, tak to jakoby udělá na prázdno. Jo, vidíte, co já ten plot, který držím. Jo, jakoby ono to dovolí provést tu funkci pravého kliku, ale ty dveře ji jakoby sežerou, že k ní nedojde. Je to takové trošku zvláštní. Když totiž teď budu chtít nahazovat do téhle vody, a jsou tam dveře, tak dívejte, to nic nedělá, to nenahodí. Jo, protože ty dveře ten klik jakoby sežerou, oni ho spotřebují a nic neudělají. Oni nejdou otevřít ručně, že jo, klikem pravým, ale přesto ten pravý klik, ta hra vyhodnotí, že klikám na dveře a jakoby pokusí se ten pravý klik na ty dveře použít. Tím pádem neudělá pravý klik takový, jo, kdekoliv jinde, ale jakmile ukazuju na dveře, tak to prostě nezafunguje. Takže teď udělám fintu, že nahodím proti té hraně té kostky a jakmile bude ve vodě ten splavek, tak nechám zmáčknutý trvale, když budu takhle, tak to bude zase furt stahovat. Ale jakmile nahodím a rychle uhnu na ty dveře a zůstanu držet to tlačítko trvale zamáčkle, jo, tak ty další kliky už se spotřebovávají na ty dveře a tím pádem mi nevytáhnou ten splávek. Takže teď jsem ve stavu, kdy teď jsem zase uhnul, jo, ale stačí prostě tam a rychle se, teď jsem to netrefil, správně pohnout proti dveřím a teď už můžu držet tlačítko zmáčkle trvale a budu čekat, až mi zabere ryba. Takže to je první náznak, jak by to šlo automatizovat. No a teď jde o tohle, už se blíží ryba. Já jsem držel zmáčkle, takže nic neulovil jsem jí. A teď je ta finta, že ty dveře se dají otvírat. Takže oni, když je otevřu, tak oni mi uhnou samozřejmě a už tam nejsou za tou vodou a už normálně funguje nahazování, jo, se vším všudy. Jakmile jsou zavřené, tak vlastně skrz tu vodu jsou tam ty dveře a nefunguje to. Takže by to chtělo něco, jakoby, že ty dveře budou otevřené, já nahodím, ve chvíli, kdy nahodím, se ty dveře zavřou, abych mohl držet zmáčkle tlačítko a nefungovalo to. A jakmile mi zabere ryba, tak by se ty dveře měly na chvilku otevřít a umožnit mi zase, aby to pravé tlačítko jakoby zafungovalo, abych vytáhl tu rybu a pak se zase umožnit mi zase nahodit a pak se zase zavřít. Jo, komplikovaný proces. Kromě takovýchto dveří se dá použít i například padací dveře, vodorovné dveře železné. Ty jsou až od verze 1.8, takže to funguje jenom ve verzi 1.8 s nimi, ale zase, když je tu sklopím, takže teď proti ním, tak to nefunguje. Jo? Ale zase se dá, já jsem teď ukázal níž, pod ně, takže jsem nahodil a rychle, když
se nahodím a rychle přesunu nahoru, tak je to stejný princip. A zase tyhle dveře se můžou taky, mohly by se být sklopené, pak se zvednou a už mi tam nezavazejí, a takže takhle nahodit můžu, jo, ale proti dveřím už to drží. Takže stejný princip zavíráním a otvíráním dveří. Abych mohl ty dveře nějak automaticky otvírat a zavírat podle nahození, tak potřebuji detekovat, že jsem nahodil. To je, přichází nápad, že by se tam dalo vlákno nad tu vodu. Což je sice fajn, ale takhle to nejde, takhle jak to vidíte. Protože když se to dá takhle, tak to vlákno... Kam to vede? Měli by se rožnout, pokud to zafunguje. A to si, jo, to cváká ta podložka, a ne ty. Ty jo, to vlákno se jakoby přilepí, ono je tady uprostřed, ale nedrží se těch konců. Prostě ho tam nedáte, ono se chytne o tu vodu. Což je mimochodem i věc, kterou jsem zapolil při té výrobě takového toho automatické třídičky na vesničany. Že jsem chtěl, aby tam spadly a vodou jeli a rozdělovalo to do jednotlivých buněk. Já jsem chtěl, aby jak jedou tou vodou, aby projížděli právě tady tím vláknem a o jednu kostku dál by byla píst, tady by je skopával do strany, jakmile by se to, tady by se, jo, jede vesničan, vjede do vlákna a jede dál. Vlákno spustí přes nějaké spoždění, přes nějaké repeatery, spožďovací spustí signál, který bude spočítaný tak, že aby když dojede o jednu kostku dál, tak aby ho tady šťouchl nějaký píst někam do díry. Takže takhle by bylo udělané to třízení, vyhazování vesničanu. No a to by nešlo, protože je stejný problém. Teď už ho mám vyřešený, jak jsem zjistil z videa, tady takto jednoduše. Je třeba tam dát něco nižšího. Tady vidíte, že už vlákno vede, když tam vlezu, jo, tak zafunguje a rožnou se ty, protože jo, redstone signál po větí do vlákna. Takže mám teď vlákno, super. Jak se to chová, když tam nahodím? Když tam nahodím, tak jakmile jo, to vyplave nahoru, ne okamžitě, ale když to trefím správně, tak jakmile vyplave nahoru, tak se aktivuje ten jo, no, vlákno prostě a ty spínací tyčky. A teď počkáme, až přijde ryba, já ji nebudu vytahovat, schválně, co to udělá, když jo, ona zatáhne za ten splávek. Zatím splávek klesá, ale nic se vlastně neděje. Princip je ten, že ten splávek vyplul nahoru a ze spodu vlastně jakoby nadzvidl ten, zatáhl za to vlákno, čímž aktivoval jo, systém a rožnul redstone a už jede a ty sledují to zabere. Aha. A jak mi to poklesne, tak to zároveň zhasne. Takže úplně super ideální záležitost, přesně to potřebujeme. Takže další logický krok je, že by se to udělalo takhle. Prostě stejné jak tady, čili máme nástražné vlákno, kde je, teď tady je torčka a vede to ke dveřím. Takže jakmile mi pak ten... Čili dveře jsou otevřené, což umožní nahození. Sakra rýma, no, senná, nepříjemná. To umožní nahození, dveře jsou otevřené. Jakmile nahodím, až pod vyjede nahoru, tak sepne vlákno, čímž zhasne tahle torčka, zhasne tady to a dveře se zavřou. Jo? Redstone signál je otvírá. Přesně to, co chci. A až přijde ryba, tak zase to na chvíli vlastně, teď to svítí, protože je nahozený, jakože, jo, když nahodím, cik, jo, nahodil jsem, dveře se zavřely. Až přijde ryba, tak to na chvilku vlastně pohasne. Můžeme to zkusit, jestli to zafunguje. Já teď budu držet trvale. Až přijde ryba a ten splávek klesne, tak by to mělo na chviličku ty dveře otevřít. A to umožní, že ten pravý klik vlastně projde a tím pádem vytáhnu úlovek. A hned zase nahodím, protože dveře jsou otevřené. A zase se zavřou a tak dále. Čili to by mohlo fungovat. Takže počkáme 5 až 45 sekund, jestli přijede nějaká rybička. A jestli to takhle hezky zafunguje. Takže držím, už je tady, pozor. Má, šup, ano. Jo, akorát, že tohle nefunguje, to nahození. Jo, rybu se vytáhl, jestli jste ji viděli. Ale když nahodím jako, takže jenom jednou kliknu a nechám to, tak to zafunguje. Ale pokud si nahodit, že to prostě budu držet rovnou, tak bohužel ta doba, za jakou to vyjede nahoru po nahození, je příliš dlouhá, jo. Klik a až teď se to vlastně aktivuje. Kdežto ta rychlost, s jakou to
nahazuju a dávám zpátky je vyšší než ta doba, za jakou to stoupne a aktivuje toto vlákno. Takže takhle to bohužel nefunguje. Ale minimálně se to hodí, jako když si tohle postavíte a nechci se vám složitě dál vymýšlet, tak tohle, když si postavíte, tak vám to umožňuje ručně nahodit. No, ale musím si trefit do té vody správně. A pak už jenom držet zmáčkle a až ryba přijede, tak vám ji to samo vytáhne. Nemusíte číhat a ve správnou chvíli mačkat, stačí to držet a vytáhne vám ji to. Ale pak zase musíte znova ručně nahodit. Jo, ale je to automatizace toho samotného zaseknutí ryby a vytažení. Takže to se taky může hodit. Je to dost jednoduché, aby to šlo postavit. Tady samozřejmě nemusí být ty redstone lampy. Tady může být libovolná kostka. Plná kostka. Já je to mám jenom, aby svítili, aby bylo jasné, kdy je to vlákno seknuté. Tak, no a řešení tohoto problému, že tohle je příliš vlastně, jo, příliš rychle, než aby to stihlo vyplout nahoru a tím zavřít ty dveře a vlastně nechat to tam ten splávek nahozený, je to, že se vymyslí systém, kdy ty dveře furt cvakají, otvírají se a zavírají. Takže když já to tam nahodím ve správnou chvíli, tak oni se hned zápětí potom otevřou a tím pádem, nebo zavřou teda, tak, a tím pádem to zůstane nahozené. Ale potřebuju, aby ve chvíli, kdy to takhle se stane a ten splávek vyplave nahoru a aktivuje to, tak aby se to jejich otvírání a zavírání zastavilo. Jo, čili dveře zavírají, otvírají, tam udělali na to nějaký jakoby, jak se to řekne, čítač, ne, vibrátor, taky ne. Prostě by stabilní klopný obvod po elektronicku. Hodiny, jo, se tomu říká Minecraftu, ano, taky, nejenom Minecraftu. Takže se to prostě pořád zavírá a otvírá, takže když ve správnou chvíli, těsně předtím, než se to zavře, tam hodím tu udici, tak ono se to chvilku potom zavře, čímž pádem mi to začne ty kliky ignorovat, jakoby, takže fajn, udice je nahozená. Jo, ale potřebuji, aby to už pak zůstalo zavřené, aby se to znova neotevřelo, protože to bych zase tu udici vlastně stáhl zpátky. Takže musí z toho lanka být vyvedený signál, který zastaví ty hodiny, aby už to pak dál neotvírali. A zase jak ryba zabere, tak to se na chvilku vypne, to vlákno, tím umožní zase ty hodiny, aby začaly fungovat a hodiny mi s tím, jo, zavřou, otevřou, čímž zase vytáhnu rybu. Znova to tam okamžitě v zápětí, protože pořád držím zmáčkle tlačítko, nepouštím ho, tak ji hned zase nahodím, dveře se zavřou, čímž a tak dále, celý ten cyklus. Takže jak to teď zkonstruovat? Tady to mám předpřipravené. Hodiny, jednoduché hodiny jsou samozřejmě tohle. To asi znáte, to už jsem i vysvětloval, předpokládám, minule. Je to takhle dokola. Torčka, když svítí, tak přes repeater se s nějakým zpožděním, tady nastavené 3, jo, 1, 2, 3, se to dostane sem, čímž to tu točku zhasne, což zase se zpožděním se dostane sem, čímž to tu točku rozsvítí, takže furt se sama sebe zhasíná a rozštíná díky tomu zpoždění. To jsou jednoduché hodiny, to je jasné. Když to teď tady napojíme, tak hodiny začnou, jo, v rytmu hodin se zavírají a otvírají. Na snačka. Já teď ty dveře stáhneme zvuk, asi jo. Ať to nedělá věci, já to stáhnu úplně tak. Jo, dveře teda cvakají a když tam teď zkusím nahodit udici, tak bohužel pořád je to příliš rychlé. Jo, ty dveře jsou otevřené totiž tak dlouho, že já stihnu dvakrát kliknout. Nebo to automaticky stihne samo, protože já neklikám, opět držím zmáčkle pravé tlačítko, ale já stihnu, jo, 1, 2, 3, 4, že stihnu několikrát kliknout v době otevření těch dveří, to znamená, že to stihnu nahodit i vytáhnout, dřív než se ty dveře vůbec stihnou zavřít. Takže já potřebuji zkrátit tu dobu, po jakou jsou otevřené. A teď zrovna jsem pustil Knofel, tak to vyšlo. Teoreticky můžu zkusit, když tady dám nejkratší jedna nemůže být, protože to se spálí, to za chvilku přestane blikat, to je příliš krátké, takže nejkratší můžou být dva. No se to zase, myslím, rozbliká po chvilce samo, jestli se nepletu, až to, jo. Tohle je rychlost, kterou to zvládne, takže teď mám nejrychlejší, jakoby jak to jde. Zkusíme teď, no skoro. Jo, bohužel zase ten čas je tak
blbě vychází, že než to vyjede nahoru, tak už se ty dveře zase otevřou. Čili teď je sice správně krátká doba, po jakou jsou otevřené, ale je příliš krátká doba, po jakou jsou zavřené. Takže já potřebuji nahodit, oni se zavřou, zamotal jsem se znova. Já potřebuji, aby byly otevřené, ve chvíli, kdy nahodím, se celkem rychle zavřeli a zůstali zavřené tak dlouho, než vystoupá ten splávek nahoru a vlastně aktivuje tady tu věc, která pak už vypne ten čítač a ty dveře už zůstanou zavřené. Takže já potřebuji, aby zůstaly déle zavřené, aby měl čas ten splávek vyjet nahoru. Takže já potřebuji, aby byly déle zavřené, než jsou otevřené, aby vlastně byly zavřené a jenom krátce vždycky sem tam se na chviličku otevřeli. Což tady s tímhle obvodem neudělám, protože ten dělá obě ty fáze stejně dlouhé. Ten puls svítí, nesvítí, tak i to svítí, i to nesvítí jsou stejně dlouhé. Takže ty dveře jsou stejně dlouho otevřené, jako jsou zavřené. To jsem pochopil a pak jsem se docela dlouho trápil se systémem, jak teda udělat takový obvod, který dělá jenom krátké pulzy, které by vždycky otevřely na krátkou chvilku ty dveře, ale dělá je v delších vzdálenostech od sebe, aby byl puls, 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 jo, aby ta doba mezi těmi pulzy byla delší a ty pulzy samotné byly kratší. No a finta je taková, že tady máme invertor z torčky udělaný. Že jo, tady jde ten, když tu je signál, tak ta torčka zhasne, tady signál není, opačně, když tu není signál, torčka svítí a tady to vede do dveří. To jenom mění, to invertuje ten signál, což je v zásadě jedno, protože ten signál je stejný. Ale teď já udělám tu věc, že odsaď už vychází ten puls, dělá sepnuto, vypnuto, sepnuto, vypnuto. A já se tu napojím a přes další čítač se zpožděním 3 se zapojím do té stejné kostky. A tím pádem dojde k tomu, že signál, který přichází odsud a který přichází odsud, jsou jakoby rozdílné, posunuté jsou vůči sobě. Když sem přijde, budeme říkat zapnuto, vypnuto, tak když sem přijde zapnuto, tak za 3 nějaké jednotky časové to zapnuto se objeví až tady. Mezitím tohle zapnuto za 3 jednotky už je zhasnuté. Takže vlastně, jo, tady to má taky 3 zpoždění, takže začíná to tady, je to zatím vypnuto. Teď tu dorazil ten signál zapnuto, takže tady začíná zapnuto a počítají se mu 3 kousky. Tady ten signál vydrží zapnuto po 3 kousky, takže 3 kousky zapnuto budou tady a po těch 3 kouscích je zapnuto zase odsaď další zapnuto. Tudíž to by znamenalo, stačí, aby bylo zapnuto aspoň jeden z těch vstupů do té kostky a ta torčka bude zasnutá, protože ta kostka bude napájená. Je jedno, jestli je napájená zleva nebo zprava, ale bude napájená, takže to bude zasnuto. Tudíž díky různým zpožděním, které jsou v tom systému a jsou vůči sobě posunuté, tak dochází k tomu, že se tu potkávají dvě různé hodiny, které jsou vůči sobě posunuté, takže výsledný okamžik, kdy tu není žádné zapnuto a tudíž ta torčka svítí a tudíž ty dveře se otvírají, je jenom kratičký. Vidíte sami, že ona teď vždycky jenom blikne, je déle zhasnutá, než je rožnutá. A taky dveře, jo, přesně to jsem chtěl, puls a pak delší doba mezi pulzem zkrácená. Díky tomu, že na té jedné kostce se schází dvě různé hodiny, které jsou vůči sobě posunuté, dva různé zapnuto, vypnuto, střídající se. A díky tomu, že vlastnost té kostky je taková, že pokud aspoň na jednom tom vstupu má zapnuto, tak na výstupu je vypnuto. Takže jo, dalo by se to nakreslit, když si nakreslíte dvě posunuté, takové jako, no, nebudem to hrotit. Takže to je výsledek. Jsou to prostě hodiny a z těch hodin odvozené se zpožděním ještě druhý signál, který je posunutý vůči těm hodinám o to dané zpoždění. Funguje to tak, když jsou oba dva ty repeatry nastavené na 3, na třetí pozici. Pak to vychází. Když tady dám třeba 4 už, tak to vychází tak, že se střídají, takže pořád je tu, aspoň jeden z nich má zapnuto, takže to je trvalé vlastně tím pádem vypnuto. Když dám zpoždění 1, tak to nic moc neudělá, to je pořád stejné, plus a minus, to vychází prostě stejně.
protože zase tady přijde a tady po tři tiky budeme říkat, i když to není, myslím, tak přesně, po tři tiky tu je plus a tady je plus taky po jeden tik, takže jsou zároveň. Jo? Když dám dvě, tak pořád to vychází ještě nějak stejně, že se střídají nebo něco a teprve, když mají oba tři, tak to vychází z okolností tak, že to jenom krátce bliká. A tady tohleto, to je, tady je jenom finta, potřebuju opačný signál totiž. Potřebuju, aby když se tohle rozsvítí, když tu je redstone signál, tak aby do té kostky šel vypínací redstone třetí, ještě tu mám totiž vstup, zase redstone signál, který když tohle rozsvítím trvale, že jo, tak tím pádem tohle bude trvale zhasnuté, protože ta kostka bude trvale napájená. Je to stejný případ. Opět je jedno, který z těch tří napájí, ale pokud některý z nich napájí, tak zhasne torčka. A když já ji tady budu trvale napájet, tak ta torčka zhasne a tím pádem je jedno, co tu bliká, co tu dělají ty hodiny. Já tady tím signálem vlastně zablokuju ten výstup trvale, bude zhasnutý, což znamená, dveře jsou zavřené, když není signál. No a aby mi to tak fungovalo, tak já to potřebuji opačně, že jo. Když tady se to aktivuje, tak ta torčka zhasne a já potřebuji, aby když se to aktivuje, tak aby tady ta se rozsvítila. Takže musím to prostě znegovat. Tahle zhasne, tady se to přenese do té kostky, která tím pádem se stane nenapájenou a ta se rožne, tím pádem napájí tuhle kostku a zablokuje ten systém, aby to nešlo nic. Uf. A tady je to tak divně zahnuté proto, že když bych to udělal narovno, tak tady vznikne takový ten efekt, že vlastně ta torčka napájí ten redstone a ten redstone vede do kostky, takže ten redstone napájí tu kostku a ta kostka napájí tu lampu, takže ta lampa pak svítí jakoby zbytečně, protože je napájena tou redstone torčkou takhle do oblouku. Tak jsem tady udělal vlastně, aby to šlo, jo, na okolo a tím pádem už to nemíří do té kostky, takže přesto, že ta redstone torčka napájí tenhle redstone, tak ten redstone už nenapájí tuhle kostku, protože do ní nemíří. Musel jsem dělat takovou jako okliku. No a teď to teda má tu funkci, že to bliká krátce díky tady těm dvěma obvodům společným, plus to reaguje na to vlákno díky tady tomuhle obvodu, který vypíná tu kostku. Takže teď to zkusíme celé, jestli to funguje. Jo. Jenom budu teďka držet, celou dobu držím pravé tlačítko. Jo, zafungovalo, dveře se zavřely, je to tam. A až přijde ryba, mělo by se mi podařit, že se dveře automaticky na tu chvilku otevřou, čímž mi umožní to stáhnout. To otevření takhle v tomhle zapojení, jak to mám, není až tak úplně spolehlivé. Občas tu rybu nechytí, že to promešká, protože zhruba jde asi o to, že ve chvíli ta ryba dopuluje, tak se vlastně odblokuje to, ty hodiny se odblokují v pozadí díky tomu, že zhasne na chvíli to vlákno. A záleží, v které chvíli ty hodiny zrovna jsou. Můžou se odblokovat, už jede ryba, uvidíme. No, myslím, že teď to zrovna neprošlo. Dveře se neotevřely. Protože zrovna právě probíhala v tom okamžiku, kdy to zhaslo, tak zrovna probíhala ta část, kdy ty dveře jsou zavřené, protože tam pořád běží ten cyklus. Takže pak záleží trošku na štěstí, jestli trefím zrovna v tu chvíli, už jede další ryba, tak třeba teď to vyjde. Taky ne, jak se zdá. Ještě zkusíme do třetice. Možná musím lépe nahodit nebo tak. Ano, už běží. Zase to zhaslo a myslím si, že jsem nic nevytáhl. Schválně ty ryby vyházím. Zkusíme teď. Ono taky záleží ještě na... Já se beru a někam je hodím dál. Ono záleží taky na... Možná i umístění. Ideálně bych se dal tady a zalezl bych si. Zkusíme to takhle, jo. A teď to tam hodím. I možná na pozici toho chvilku někdy to ne... Je třeba najít dobré místo. A zkusíme teď. Každopádně výsledný vyzkoušená AFK Fish Farm je spolehlivější a funguje celkem bez problémů, si myslím. Taky občas jako asi rybu nechytí, může se stát, ale ono to je jedno zase princip, že to nechám běžet přes noc a potřebuji chytit tu. Stačí mi asi jedna až dvě ty ryby, ty fugu, pufferfish. A pojďme. Zase bych řekl, že ne. Mám nějakou rybu? Nemám. Ještě pokus. Jo, teď to běží.
Nedaří se, aby to vyšlo správně. Musím to nahodit znova. Ve správnou, musím se trefit do té správné chvíli vůči těm dveřím. Jo, teď to zrovna. Jsem to sice ještě jednou. Ne. Pořád ne. Tak zkusíme teď poslední pokus, jinak už půjdeme na tutu. A proč vlastně vůbec teď celou tu rybí? Protože když tam budu stát u té mob-trapky, už teda v noci, tak proč to nevyužít zároveň a nechytat ještě ryby? Musím tam stát kvůli tomu, abych aktivoval tu mob-trapku, takže když už tam stojí ta má postava, tak na noc zalepím tlačítko myši lepicí páskou zapnuté a budu tam stát a lovit celou noc. Nejde jenom o ryby, jde i právě o ty poklady a odpady, které jsou občas. A zase co? Zase mi to nedal, bych řekl. No, takže v této variantě je to lehce nespolehlivé, ale princip platí, jako tohle, jo, tohle je funkční. Ale jde o ty poklady a ty odpady. I ty odpady můžou být užitečné, prostě dá se vytáhnout kniha kouzel, nebo se dají vytáhnout, co se to ještě dá, myslím, že redstone a takové nějaké věci. Nejsem si teď jistý přesně, ale dají se vytáhnout užitečné věci. Takže přes noc, když tam budu stát a 8 hodin to bude lovit samo automaticky, tak by to mohlo být docela užitečné. Takže teď se vrátím do mého původního světa a postavíme si tu výsledný tvar té farmy. Ta už není, tohle jsem jakoby vymyslel já, ale ta, kterou budu stavět, je zase bude v odkazech, budou odkazy na videa v popisce. Ta je z internetu prostě už vyzkoušená, odladěná, stejný princip, ale kompaktní a tak dále. Takže já ji budu stavět a budu vysvětlovat, co a jak. Tak, jsem na místě a budu si to tu chtít trošku upravit. Budu chtít teda, aby když jsem tady uprostřed, tak tady budu stát a lovit někde asi tím směrem. Bohužel začalo pršet, což je na druhou stranu dobrá zpráva, že tady prší, protože jsem měl strach, že jsem na poušti, ale naštěstí tady už je to biome river, ne desert, takže tady prší, když to na poušti o kousek vedle, tamhle vlastně nikde neprší. A když prší, tak to lépe berou, takže to se hodí. No, ale co teď potřebuju? Ono to bude jedna do hloubky ještě. A tady není. Aha, krumpáč si vezmu. Já jsem si všeho zbavil pro jistotu, protože tam lehce riskantní operaci. Jo, tady není jak. Já když se chci dostat o jedno níž, tak zhora to nikdy nejde, že jo? V Minecraftu nedáte kostku pod kostku takhle. Můžu se naklonit, ale dostanu se nejvíc na tuhle hranu, ale ze spodu tam nemůžu. Takže chci předvést, používá se finta s vodou. Když si pustíte vodu a po té vodě se sjede dolů. Takže já to zkusím a možná se zabiju. Takže voda teče. Teď jde o toto citlivě udělat. Pojďme. Jo, teď jsem ve vodě. Třeba se dostat lehce na kraj, ale nevypadnout z ní, abych mohl dýchat. Teď klesám, kde je kraj? Pojďme. Tak, abych neměl bublinky. A teď jsem ve vodě vlastně a můžu se dostat pod, ještě spíš na druhou stranu, abych se dostal pod ten. Ono to má takhle šířku 2, jo. Takhle nějak dobrý. Dá se v tom zůstat stát? Nedá, no, ale můžu si teda takhle tady rozšířit ten věc. Udělat si tady, jak to patří, jak to mám. Jedu nahoru, takže tady můžu ještě dávat další kostky, jako to vlastně už mi stačí, jestli se nepletu, protože zhora už tam tím pádem budu mít k čemu. Vodu si vezmu zpět. Já tady padám dolů ten zbytek, ale už to tu mám hrubší, takže můžu, bude-li třeba, zrovna ne, ale tady můžu si už postavit druhou podlahu. No a tady budu chtít stát v díře, takže takhle, ne v díře, ne, ale takhle to bude, no, takže dobrý. Tady zrušíme tohle a začnu stavět. Vezmu si zpátky věci.
zkouškový. To budu stavět tak, že se budu chvilkama přepínat na to video a postupně podle videa to stavím. Neznám to úplně z hlavy. Ale budu to stříhat, takže vy byste to až tak neměli poznat. Ale bude to možná vypadat trošku divně, tak abyste věděli, že vlastně v pozadí se děje to, že to zastavuju a pouštím. Děláme si tu trošku pořádka. Řekněme, tak nějak standardně to mám. Takže jdu na to. Takže kde je střed? Tady tohle bude místo, na kterém budu stát. To prohlásím za to stací místo. Takže tady si dáme bednu. A tady si dáme podklad. Takhle. A jak se to jmenuje? Podavač, dispenzor, nebo jak to je? Jeden dáme takto a druhý na něj takto. Tak. Tady dáme. Jo, tenhle podavač míří nahoru na ten horní a ten míří na mě. Teď přijdou násypky, neboli prý, ten míří do toho spodního podavače. Tady bude ještě druhý, který bude mířit do toho průkušu existujícího. Takto. A na ně přijde zase bedna. Tak. Takže z téhle bedny tenhle hopr to vysává, dává to do téhohle hopru a ten hopr to dává do toho spodního podavače. Ty podavače mi totiž budou podávat udice. Do téhle bedny se nasypou udice. A protože udice má, kolik to mi neukáže, že vlastně, já jsem si udělal udici, nevím, jak si vyrobím potom. Ona má asi nějakých 60 použití, takže za tu noc, co tu stojím a rybářím, tak se mi vlastně zničí. A tady je mechanismus, kdy to neustále podává udice, když je nevezmu, tak je znova tady ten hopr je nasaje, tu udici, kterou já nevezmu a znova ji dá do toho spodního hopru, teda do toho spodního podavače, který to zas podá mě, takže tady furt jezdí dokola udice, plus tahle bedna je plná udic, takže ona tam ty udice dodává do toho systému, který mi je pak podává. A pokud je nevezmu, tak je recykluje. Tady do té bedny se pak ukládají výsledné ryby. Takže tady jsem teď v podstatě vytvořil ten mechanismus pro to, aby to tady jezdilo dokola, díky té bedně a hoprům, které jsou pod ní. Takže teď obsloužím tuhle bednu, do které mají přicházet ryby. Tady dám hopr, který míří do té bedny, plus hopr, který míří do toho hopru. A zakryju hopry koberečkem. Aha, tady dám jeden, tady dám druhý. Tady budu stát, tady je moje místo, ze kterého rybařím, takže je to zároveň místo, kterým aktivuju mob trapku a odsud budou lítat ryby. Jakmile ta ryba letí, jakmile ji vytahuju na té udici, ona letí vzduchem vlastně ke mně, tak tenhle hopr ji vsaje, než doletí ke mně, do tohohle hopru a do té bedny. Takže tady je systém pro ukládání těch nalovených ryb. Teď přichází místo pro vodu. Voda bude tady v tomto místě. Tady to teď budu muset rozkopnout. Samozřejmě, že spadne dolů. Tak, tady v tomhle místě bude voda. Voda bude tady. Takže musím pod ní, si to říkám dobře, tak pod ní musím dostat, teď tam nedostanu, co? Kde je nějaký nejbližší? Tady je naštěstí, takže si tu zase přidám patro, tak potřebuju tady mít, tak. Tady bude plot. Význam si nejsem jistý. Zkoušel jsem to bez něj a mám pocit, že to pak je méně efektivní. Jako občas tu rybu nechytnete, když tam není ten plot, ale abych řekl pravdu, proč a jak to jako takhle funguje, to teda vůbec nevím. Mám to tak? Mám to, myslím si, že dobře, ne? Je to tak? Tady bude voda. Nebude. Voda musí být výš. Aha, takže to mám zbytečně, má to být až takhle.
Tak, tady bude ten plot a tady bude voda. Až v této výšce. Tyhle ale nepotřebuju. Tak, a tady uděláme takovou pomocnou konstrukci, u které opět nepotřebuju tu spodní kostku. Ale teď si tady dodělám ještě podlahu okolo. Tak nějak, aha, teď se odsud nedostanu. Tak ještě, tak. Takže tady bude voda v těchto místech. Tak, co teď? Teď tam dáme redstoneový systém. Tady si pomůžeme sklem, aby šla otevírat bedna. Dáme tady dvě skla, tady dvě skla. Protože tady si chci udělat takové to břevno. Wow. OK. A tady si pomůžu kostkou a tady bude napnuté to lanko. Takže vezmeme tady a tady. To je trošku jiný princip, že je to jako podélně s tou udící, když to tam v mé ukázce to bylo napříč, ale princip je opět stejný. Tak je tu lanko nataženo. Jo, ještě jsem zapomněl, chyba. Tady to rozbiju. Tady patří. Tahle varianta je tedy s železnými padacími dveřmi. Není to s těma stojacíma. Takhle. Takže tohle funguje jenom ve verzi 1.8, protože tam jsou ty dveře. Pokud to chcete pro šlapu na to lanko a ono se to aktivuje, ta kostka se zapne a tím pádem se tahle kostka aktivuje a složí to ty dveře. Pokud byste chtěli pro 1.7.10, tak potřebujete to s železnýma dveřma klasickýma, stojacíma. A když si na YouTube dáte AFK Fish Farm, tak určitě najdete návody na verzi 1.7.10. Princip je stejný, akorát na stojací dveře. Mně se líbila tahle farma, že je taková kompaktní, malá, jednoduchá, díky těm právě dveřím, takže jsem se rozhodl, že si postavím právě tuhle. Tak a teď tam navalíme redstone. A já nemám torčky redstoneové, takže si udělám redstone torč. A sem přijde torčka, která bude tady napájet tenhle redstone, který potom bude dále napájet. Tady bude repeater. To je první z těch repeaterů, který vytváří hodiny. Takže bude nastavený 2-3 na trojkovou intenzitu. Jo, takže od téhle torčky teď se napájí tohle i ten repeater. A pak tady bude, jak to tu je, myslím, že pak ten repeater napájí kostku a z této jde tady takhle vrškem dokola, aha, dokola ne, tady musí být taky kostka, já sletím, je mi to jasné. Tady bude ještě redstone, tak, takže tady to vede kolem, ještě si tu uděláme plošinku, ochos. Tak, dostanu se tam nějak, nedostanu, tady má, jo, to jsem zase to vláknu, takže tady je torčka, která napájí, tady to vede, tady to vede, tady to vede kolem, jo, zatím je to prostě souvislý pás redstoneu, který tu vede. A pokračujeme dále, tady si pomůžu zase, tady přidáme kostku a povedeme to tu. Teďka se to tu napojilo, je to vidět, že se to napojilo na ty padací dveře, ty jsou teď trvale otevřené díky tomu, že ten, když teďka tady zruším tu torčku, jo, tak dveře se zavřou, protože jsou otevřené, spadla dolů, nebo jsem ji vzal, vzal jsem ji. Jsou tedy otevřené, protože tady tím okruhem kolem, tady v tomto místě se ty dveře napájí, tady z té torčky. Cvak. Tak a já to teď zavedu, jak to tu je, tady to musím vymyslet, to mám nějak blbě, se mi zdá.
Mám to dobře tady. No jo, v pořádku, takže tady si dáme ještě kostku. Aha, už se tam teď nedostanu vůbec. Tady se mi to skákání nelíbí. A tady bude repeater. Zase na ten je, myslím, normální. Ten ještě není na tři tyky, že by? No, uvidíme. Repeater a tady to vede do kola a teď se rozjede. Jo, protože tady to vede do kola kolem vlastně přes ty repeatery a tím pádem to zhasí nárožína. Máme hodiny, jednoduché. Aby to takhle necvakalo furt, tak si tu dáme páčku, kterou zapnu a tím pádem je to trvalé napájené přes tu páčku. Tím pádem zhasne ta torčka a celé to tady zhasne a zastaví se ten cyklus. Tím máme teda ten hodinný, ten obvod a teď si potřebuju stejný princip, potřebujeme si napojit tu odbočku, kde bude další repeater na tři tyky, který bude, z toho bude odvozený ten druhý signál, které pak se sečtou a výsledkem je, že vznikne takový ten signál, jeden krátký a pak delší se střídají. Uf. Takže tady je ta odbočka, tady je ta finta, tady to tlačítko vlastně, když tady ten repeater přijde z něho signál, tak jednak nabíjí tuhle kostku a zároveň i tady tenhle redstone nabije. Tady pak přichází právě ten druhý repeater, který musí být taky na tři tyky, který nabíjí kostku opět. A kostka pokračuje sem. A tady se to pak spojuje. Tady ta skvrna, tady tento redstone, kudy tam vylezu zase tady. Čili tady je jeden vstup k těm dvířkům a druhý vstup je tady hned dole, který nabíjí tu kostku vedle, která je pod těmi dvířky, tudíž ona taky nabíjí ty dvířka. Takže tady ty dvě kostky jsou ty, na které přichází ty dvoje hodiny, kde se sčítají jakoby, a vzniká ten výsledný krátký, dlouhý střídající se signál. Mezitím se zase rozpršelo, takže zbývá poslední úsek. A teď, když to zapneme, mimochodem, tak už by měly dvířka, teda teď už se tam sčítají ty dva signály, takže dvířka by teď měly, jo, krátce uhnout a pak zase dlouze jsou dolů. Takže už tam je ten nestejný, nepravidelný hodinový signál. Pravidelný, ale nestejný. A teď přijde část, kdy záleží, jestli to bude, no tady zrovna není nic, co, a nikde se, a tady se chytím, super. Tady musíme do země zakopat ještě, au, to jsem nechtěl, naštěstí ten míří, jo, ten má mířit do bedny. To a budu zase si muset doplnit podlahu. Tak. A teď z téhleté kostky to zase odvodíme repeaterem. A ten vede do kostky a za kostkou je už jenom puntík. A toť vše, můžu to zavřít tady. A teď jsem napojil ten hopper, nebo teda ten dispenzor, nebo jak se mu jmenuje, podavač, na stejné hodiny, jako jsou ty dvířka. Takže teď mě bude cvakat zároveň, jak se otvírají ty dvířka, tak vlastně on bude podávat. Jo, slyšíte? Jo, takže teď mi to jede v nekonečné smyčce. Tím je to v podstatě hotovo. Zbývají případné designové úpravy. Tady můžeme dát třeba taky, ať to vypadá dobře. Tady to můžeme zrušit. Tady, myslím si, můžou být kostky. Tak. A tady to je OK. Tady to je taky, aby šlo dát, ne, nešlo dát kostky, takže takhle. Teď tam dám vodu. Tady, no, uděláme to takhle, tak, oh, jak to, aha, jasně, teď mi to redstone, co se bere asi, jako bereček, jo,
Fíha, oba koberečky. A on spadl dolů, já už mám jenom jeden. Škoda, škoda. Jo, tam vlastně asi tady nepatřil kobereček, proto mi to vyteklo. Tam patří nášlapná deska. Nášlapná deska, nekecejte, že se dělá z hladkého kamene a já ho nemám. Ale mohlo by to jít s dřevěnou. Jo, takhle ne. Nebo jo, to je zrovna. Aha. Ale dřevěnou mi asi vezme voda. Zkusíme. Jo, dobrý, aha, tak, takže takhle. Přes tu desku ten hopr zvládne tu rybu nasát, takže to je OK. Teď záleží, jestli mi to stihlo nějaké redstone sebrat, myslím si, že ne. Zkusím zapnout. Jo, cvaka. Aha, to spadlo do něj, takže mi vrátil teď ten koberec. Dobrý, takže to jede. Takže mě zbývá vyrobit si nějaké udice a nacpat je tady do té bedny. Krafták tu byl, ne? Cože, nebyl? Já ho mám asi jenom tady, co? Aha. Takže si tu dáme krafta a nějakou tu udic. Já nevím, jestli ze tří a ze dvou vláken. Jo. Oni se nedají stekovat, takže se blbě vyrábějí. Druhá, třetí, nedají, že? Ne. Čtvrtá, pátá, abych měl kam pak dát ještě ty tyčky a to akorát tyčky sem a vlákna sem, tak. A do téhle bedně nahážu, oni hned zmizí, protože pod bednou je hopr, který je hned vytahuje. Tady nejsou, jsou v tom dispenzoru o jedno níž. Ale jakmile začne do něho cvakat ten signál, tak on to začne vyhazovat. Tak a ještě bych si udělal jedny dveře dřevěné, které za sebou zavřu. Akorát 6. Aha, on dělá 3. Březové dveře, myslím, že zevnitř. Jo, tak. Teď jsem tu zavřený hezky. Tak to zkusíme. Zapnu to, což by mělo hodit do ruky. Jo, tady začaly lítat dokola udice, teď mě to cpe do inventáře. Standardně to bude tak, že budu mít prázdný inventář a jenom plný udic, aby jakmile ji spotřebuju, aby se mi jo, hned ta další udice zase doplnila. Dám si do inventáře hafo nějakých kostek třeba jenom plných a nechám si jedno okýnko, kde budu mít udici. Takže jakmile ta udice zmizí, tak hned na to též místo mi naskočí další udice, kterou mi to podá. Takže teď to jede. Stoupnu si co nejblíž. Máčknu pravý a držím. Hotovo, nahodilo se, sepl se nahoře vlákno, tím se zvedly ty padací dveře a teď až přijede ryba, tak v ideálním případě ji to automaticky chytí a najdu ji v bedně v levo. Takže pojďme, uvidíme. Stále držím stiskle tlačítko, nepouštím, neklikám, už je to tady. Klik, sklidil jsem rybu, znovu jsem nahodil a znovu čekám na další. Když se podíváme do bedny, tak jsem chytil misku. To je ten, to patří myslím k tomu, jakoby k tomu odpadu, co se dá chytit. Takže zkusíme dál. Ať je tam nějaká ryba, ať je vidět, že opravdu to tak bylo. Já jsem, mám teď peaceful, tak přišeráci se nerodí, ale zároveň co tu chytám by se mohli, zároveň teď prší, takže ještě vlastně to bere o to líp. Ano, a to už byla ryba, jestli jsem dobře zahlíd. A už je tu syrový losos. Takže po noci rybaření tady v té bedně pak najdu výsledné ty a tady vypínačem to vypnu, ať to neběží dveře, tak. Takže máme rybárnu u mobtrapky. Snad se to pochopili, pokud vám něco není jasné, pište dotazy, rád dovysvětlím. A ještě jedna důležitá poznámka. Nefunguje to, ta rybí farma, pokud máte nainstalovaný Forge. To znamená, pokud máte nějaké módy, tak většinou je to přes Forge. Takže pokud máte Forge, nefunguje to. Zkoušel jsem to v 1.8 i v 1.7.10. Ve chvíli, kdy nainstalujete Forge, přestanou fungovat ty dveře.
ta udice začne nahazovat i proti těm dveřím. Jo, takhle vlastně to, tohle to dělá, že jo, když ty dveře, když jste proti dveřím, a tohle to dělá, když tam ty dveře nejsou. A když nainstalujete Forge, tak tohle to dělá i proti těm dveřím. Tím pádem celé to přestane fungovat. Takže bacha na to, musíte mít čistý Minecraft bez Forge. Doufám, že se vám to líbilo, že to byl takový zas edukativnější díl. Takže jsem zvědav na reakce. Mějte se.